Vážení přátelé, vítám vás tady na komentované prohlídce, včetně ani některých autorů, co tady vystavují. Tak já bych to uvedl tak, že v podstatě já jsem vlastně člověk, který tady je arteterapeut a děláme tradiční a netradiční techniky. No, tady v podstatě vidíme, že některé, vypadá to jako by tradiční, ale jsou to třeba okreslované předměty, které jsou obtahované vlastně barevně, vznikají z toho takové zajímavé kompozice, geometrické. Potom tady máme techniku, která je malba gumováním, neboli kresba, takže vlastně počáraná plocha, která je velmi grafická, tak do toho si gumou, a naopak gumou se vybírají ty obrazce. Jo. Tady vlastně vidíme totéž, tady máme Pavla Havlíka, jo, tady máme Míšu Pavla Havlíka, potom Míšu Pavla, jo, tady máme Kateřinu, vlastně to už je teda spíš taková intimní tvorba, tvoje soukromá, kterou si děláš tak bokem a je to moc hezký. Tady vlastně máš takovou věc, která je taky gumovaná, taková krajina prostě s tunelem nebo takovou fabrikou, nebo co to je. Jsou prolízačky. No, prolízačky, tunel s fabrikou. A tady máš nádhernou kresbu propiskou. No, tady máme Michale Kunce, který udělal vlastně gumovaný motýly. Tady je vlastně zrcadlově převrácený, je to šrafovaný, to, co tady je gumovaný. No a pojďme dál. Tady pokračujeme, vlastně teď pokračuje zase to posouvání těch předmětů, vybarvování těch propojení, umíší, že jo, tady Pavel Konsten se dostal až do nějaké krajiny, prostě do nějakého města, pastelovou věcí. Tady jsme dělali třeba úplně až takovou vitrážovou kompozici, mozaiku, která v podstatě může být jak dělaná ze skla nebo z kachlí, to je takový návrh. Jo, tady je Pavel, zase tvoje krajina, jo, tam jsou různý lidi, stromy, jo, trošku sněhu, je to vlastně taky gumovaná věc, ale tohle je pokladě. To je třeba hora. Ano, hora. Tady tohle je udělané vlastně uhlem a velmi jemně jako vybíraný gumou. Jo, vypadá to sice temně, ale řekl bych, že u některých těch kreseb je to důležitý, že tam nemáme jiné barvy, protože je to takový monografický, monochromní, na rozdíl od teda těch hodně barevných kompozicí. Potom tady máme techniku, kterou jsme dělali, to je vlastně arabskou gumou, namalovaná na kreslený stromy a potom černou, teda modrou olejovou barvou to vyvoláváme, tu kresbu a pak se vlastně ta arabská guma s tou vodou vymije a usuší a vzniká z toho tahle věc. Tady máme ukázku zase válečkama, takový monotyp, který je dotvořený, takže je to vlastně kombinovaná technika. A tady třeba Ondra udělal úplně kompozici mozaiku, kterou to pak vypadá, jak prostě, kdyby to bylo udělané z kachliček nebo ze skla. Jo, tady zas Pavel dělal otevřený takový propojení těch různých tvarů, takový dialogy, takový rozhovor mezi těma různýma tvarama. Jo, tady máme vlastně z včerejšího workshopu, to jsme dělali špejlema,
takzvaná, řekl bych, rytmická kresba, nebo pointillistická, kde vlastně se rytmicky špejlí podle vnitřní hudby, kreslí tuží a nebo černou barvou a vznikly takovýhle věci, které mě připomínají grafičku Inge Koskovou z Olomouce. Takže jsou to takové záznamy, vlastně, které takhle nám tady vznikají a klienti se tím velmi dobře baví. Jo. Takže, pak jsme tady dělali vlastně keramiku, že ono je velmi těžký se naučit jenom to vystředování, takže většina těch věcí je klientů, které dělali si popelník, anebo spíš jsou to svícený, jo, na svíčky, protože je těžký udělat žbánek jako úplně začátečníka, jo, to je fakt náročný. Takže já bych to tím zavřel a děkuji vám, že jste se zúčastnili mého výkladu.